Domažlicích. Právě se nacházíme v historickém centru tohoto krásného města. Jmenuji se Blanka Chocová a jsem průvodce nemovitostmi v Bydli. A teď bych vás chtěla vzít na prohlídku domu, který je 250 metrů odsud. Pojďte se podívat. Jedná se o historický dům z 20. let minulého století. A jeho velkým benefitem je i tato garáž, která se dá skvěle využít k podnikání. Já osobně si dokážu představit i autodílnu nebo cykloservis. Současní majitelé se postarali o novou střechu a okna. Jinak je ale dům vhodný k úplné rekonstrukci, což je výhoda, protože si ho můžete přizpůsobit svým vlastním představám. Ať už hledáte zajímavé rodinné bydlení nebo atraktivní investiční příležitost a zaujala vás tato výjimečná lokalita, ráda se s vámi uvidím na prohlídce.